Tak čau, tady Tarik je Michal a Beaton. Ahoj, ahoj všichni. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší Survival série. Tady ten náš klasický Survival a co v dnešním díle budeme dělat, tak chceš to říct? Jasně, tak já popíšu, co asi budu dělat já a Michale, ty potom řekneš, co budeš dělat ty, protože dneska jsme si každý dali trošku jiným zdomestikovat tady okolí naší farmy, okolí našeho domečku, tady trošku to, tady designově to vyladit. Ještě tady třeba dodělám něco se zvířatama a tak. A Michal má na plánu dneska co? Já půjdu na průzkum, tady někdy ten napsal souřadnice, který jsem mu nadiktoval, jsou tam spikes, je to tam za tu megatajgu a cestou budu zabíjet krávy, který potkám. Aby jsme měli kůži a měli konečně enchant, jelikož já mám 30. level, nevím kolik máš Deaton. Já mám 12. Jo. Což sice jako není moc, ale určitě nějaký enchanty z toho, jako třeba nějaký na luk nebo nějaký Fortune, což se určitě hodí třeba na kopání diamantů, tak jako. Určitě. Tak jo, čeho se pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 13. září, teďka je čtvrt na pět odpoledne, tak jo, čeho se asi vezmu svoji postel a půjdu. Aby jsme se ještě tak mohli spát, jo, puštění Jo, šejdry. ty jsi si vzal. Mám puštění šejdry a vyrážím, takže nejdřív bych šel, po čem tady jdu. Nejdřív šel jsem na těch 9000 a potom to stočil na těch kolik? Na těch minus 2100. Nebo to je zhruba nějak tady tím směrem. Tak jo. Že vyrazíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. OK. Co tam Já máš možná plány nám tady, dělat já dneska? bych nám tady trošku, jak vlastně už jde udělat, jde dát vlastně slep, jde položit na vodu a neudělat to tam takovou tu hnusnou díru, ne? Jo. Nebo, tak to bych možná trošku jako udělám takovej ochoz na té naší farmičce a mělo by to fungovat pořád ten blok vody jako blok vody, ne? Že když jakoby tam je nad tím, že když to je jakoby voda, kterou využívám na zavlažování té farmy, tak by to pořád mělo fungovat, myslím, ne? No, what the fuck, co to zase je? Jo, asi to tak bude fungovat. A Jako udělám no. tady, chci udělat takovej malej ochoz tady u těch obou farem, aby Okay. jakoby byl takový ohraničení, no, aby prostě, když budeme přecházet, aby jsme furt jakoby neťupali nahoru a dolů, že je to takový příjemný. No. Okay. Jinak já jsem teďka tady kousíček v té Megatize a mám tady už takový Jako no prostě detailový strop, nebo? ne prostě stromy, Mike Man, velký a Jo. malý strom Mike Man a prostě mají úsekou korunu přesně v polovině. Wow, Na stejném bloku. to je jak kdyby se jakoby vyrenderoval znova ten svět. Jo, jak můžeme se tam Nebo prostě kdyby se tam vyspat? prostě, cože? Můžeme se tam Jo. prostě vyspat? Jo, jak kdyby se tam jakoby přestal načítat jeden chunk a potom se znova načet. Právě. No je fakt, to To, potom to. tak schválně klidně třeba na video, nebo ti to Jo, klidně. se I určitě třeba podívám. klidně ti to můžu i vyscreenovat. To se mi hodně stává třeba, nebo stává se to často, když člověk má třeba nějaký starý safe a hraje na něm už několik třeba patchů a prostě se pohybuje furt v nějaký oblasti a potom prostě odejde do nový biom a najednou prostě mu tam má najednou takhle krajinu rozseknutou vejpůl. Dobře, ale to jsou starý savey, to my nemáme. To my nemáme. Tady to bude prostě nějaký puk v generaci. Právě. Já teda vyrážím. Se šejdrama. Mám zabíjet ty prasata nebo? Jenom Prasata krávy. asi nemusíš, ty můžeš nechat žít, ale ty krávy jsou jakoby Potřeba. důležitý. Nevím, proč to upravoval, že se to dělalo z papíru a bylo to jednodušší. Dělali? Knížky se dělaly Jo. jenom z papíru, že jsi prostě dělal tři papíry vedle sebe a bylo to. A, Tak. našel jsem krávy, výborně. Tak pojďte holky. Jo, takový buk. Šup. Bum.
A co ti to bude líbit, tady ten můj designový prvek? Určitě. Tak, to si vezmu. Většinou toho, já většinou třeba stavím, když úplně, když dělám třeba podlahu a není to jakoby vidět, že to není třeba zeď, která je prostě potřeba, aby to byl celý blok, tak většinou to stavím z půl bloku, protože ono většinou to většinou ty půl bloky nedělají takovej stín jako ty plný bloky, že vlastně no. Tam trošku, já nevím, jestli už to opravovali, nebo to prostě furt tak je, že prostě u těch půl bloků jsou trošku gličnutý ty stíny a ten půl blok je prostě světlejší než plný blok. Aha. Proto jsem to vždycky využíval a pak jakoby i pro diváky třeba, který stavějí něco jakoby nějaký hornický sídla, tak tam je to hodně dobrý právě tohle to dělat, protože za prvý tam nemusíš mít potom torč na každém místě. Můžeš i ty torče schovat pod to, protože ono to jakoby prosvěcuje. A vypadá to vlastně úplně stejně. Kde se nám plácají dva lososy. Takový vtipný. To je dobře, smluvil ten bouk, ten myslím, že to byla teďka zrovna v 1.13 za to, že psali, že opravili. Jestli to také, nevím, nestestoval tady jsem. To glitchování toho, no. Toho stínu, jo. Aha. A tak to je škoda. A nevím, zkus to, já se nejsem jistý. To bych musel zkusit potom zase až v noci. Ale, nevím, mně to přišel jako takovej bug, který byl zrovna docela dobrý. Jo. Já jsem teďka dorazil na nějakou vodu a že ji rychlosti přejedu, to bude rychlovka. Pokračovat tam dozadu po ti. No furt tady vidím na tu Mega Taigu, ta je docela velká. Tak, kde se mi tady teď nějak seknul úplně Minecraft aplikace, to jo. Jak se ti seklo? Nevím, prostě najednou jsem měl úplně čtyř nebo pěti vteřinový úplně zásek. A i když jsem hýbal myší, tak vůbec nereagoval. A natáčíš furt. Protože jo, to jo, ale jenom ta aplikace se prostě zaseknula. A jo. To tady udělám. Tady to udělám takhle. No. Už jsem na X-ku 15, takže... To seš už docela daleko. Tě jsi zbohu, círka. Jo, no, rychle. No, 1500, ale potřebuješ 9000. No tak, to má 9x tolik ještě, no. Točíme 8 minut, toho chvilku jsme kecali na začátku, že... Tím koně by to bylo rychlejší. No, už jsem tady měl vodu, takže bych tady z toho koně spíš musel. Takže nechat. už by si, no vlastně jako, ono bys ho tam teoreticky mohl došťouchat. Ale to zase... Jestli by se to časově třeba právě potom vyplatilo, když bys ho nějakou minutu dvě šťouchal, než kdyby si prostě běžel dál. No, takhle jsem si udělal loď, přepluhl jsem to a byl jsem tam. Jo no, se to by taky mohli udělat loď pro koně. Právě na takovýhle věci, kdy jenom potřebuješ nějaký kousek přebrodit. No. To by bylo úplně ideální. Tady máme planiny, mohla by to teoreticky být tady vesnice. Říkala, že mám tu minimapu, já jsem se jedin tak hrozně navyk. Jakoby, že na ní koukáš na druhé, jakoby nějaký externí aplikaci, nebo že ji máš prostě... Ne, prostě MC mod. Prostě v pravém rohu vidím minimapu a to si můžu jako zvětšit pomocí MK. A prostě vidím, jestli jsem náhodou třeba neminul nějakou vesnici. To je dobrý, no. Ještě je možná na 1.13 nejsou. Na tu pomalu ještě není skoro nic, ani ten Optifine ještě. Ale Optifine už je nějaká beta verze, dokonce i na tu 1.13 jedničku. Já ani nevím, co tam, jestli tam něco byly nějaký velký úpravy, nebo jenom... No akorát nějaká optimalizace bugu, který přišel v 1.13. Taková opravná verze to byla. Možná předělali to, co se dělalo s tím... s tou vodou nebo nějak, tak se dělal ten
ten výtah, já nevím, jako ono to nemělo být, nebylo to ohlášený jako nějaký bug nebo něco takového, jak se prostě mohl si udělat vodní tunel, teda vodní výtah, že jsi prostě udělal takový tunel nahoru, jako jeden blok, jeden na jedna blok, kde ti tekla voda a když si tam dal takový ty věci z vody, prostě to, co teď roste vždycky v oceánu, ty chaluhy, No. tak to jakoby předělá ten blok tekoucí vody na blok plný vody. A nevím, ale jestli to bylo jako cílená věc, jako to, že to předělává, nebo jestli to právě byl ten bug, no. Nevím. Takže to už A já tady. není teďka v jedničce, jo? Já nevím, já jenom jestli jste to nějak nepročítal, protože Ne. to mě zrovna, když jste říkal, že tam dělali nějaký opravný peče, tak mě to vlastně víc zarazilo, jestli to zrovna třeba tohle opravili. To nevím. Jsem popravdě ani nevěděl, že něco takového. Jo, už máme docela těch zvířat hodně, jo. Mohl udělat právě nějaký to rozdělení. Rozdělení dobytka, že bych každému třeba udělal vlastní ohradu. Pevný nervy. Já už mám teda Já 2500 bloků zas. Xko. mám docela zkušenost, tak toho se moc nenervuju. To je taková ne oddychovka, ale dá se to. A? No, nevím. Přesouvání villagerů a zvířat mě vždycky hrozně iritovalo. Villageru je to úplně nejhorší. To je prostě tak na to vzít minecart, došťouchat ho do něj a prostě ho otlačit. Co jsem udělal? To jednou jsem to natáčel. Ten díl, to video jsem musel dát 18+. To, jak jsi z toho rageoval? Jo. Ale A furt na YouTube je, dá se najít. Ti já klidně nevím, třeba potom jestli pošlu. Oni z toho vyskakujou, nebo prostě jestli v tom sedí, dokud to nerozbiješ. No se děj, aspoň to říct, to takhle bylo. Jestli teďka vyskakujou, tak to bude ještě věci kencíř. Teda. Ale To dělal prostě jenom teda. je do toho dostrkat. To bylo peklo. To teda dělal jenom párkrát. Na jednou. No, sorry. No nic, už Protože mám 11 kůží. nice. Protože vždycky, i když jsem stavěl ty městečka, tak by bylo nejlepší prostě udělat to, co jde bohužel prostě jenom v modech v Minecraftu, a to prostě tam plácnout panáčka, říct mu, budeš tady stát a nikam se nehneš. Nebo to prostě třeba, jestli znáš hru Colony Survival, Neznám. tak ono to je taková. Je to taky jakoby kostičkový. Příběh to nemá téměř žádný, ale prostě je to takovej Minecraft, trošku se střelnýma zbraněma a tak, ale prostě založený hlavně převážně na tom, že ty seš jakoby král a rozdáváš tam později prostě úkoly s tvým poddaným a ty prostě podle toho, jakou mají práci, tak potom mají prostě naskriptovaný jakoby to, co mají dělat v určitém prostě té zóně, kterou jim řekneš, a pak to dělají furt. Takže potom třeba když tam máš nějakých třeba 1500 panáčků, což třeba už jako fakt zabere dost dlouho, to třeba je nějakých potom už, abys měl třeba 1000 lidí, to už je potom třeba 40 herních hodin. Jo. Alespoň, ale potom, když prostě na to koukáš, když si prostě někam sedneš, tak úplně to je prostě fakt jak živá vesnice, kdy prostě Aha. přes noc teda na večer vycházejí gardi, kterých tam je, naposled, co jsem to hrál, tak tam byly snad 4 druhy gardů. A ty Musíš prostě takhle rá... spát? Jo, tady jo, Okay. dokácím pár stromů a už běžím. Okay, díky. A vlastně fakt to bylo takový, jak kdyby koukal prostě na vesnici, že večer vylejzali gardi, ty je chránili a potom ráno zase zalezli gardi a vycházeli všichni ostatní, co prostě přes den makají. Jo.
Já jsem našel Flower Forest, je tady těch kytek celkem dost, takže tam bychom mohli cestou dělat taky porta. Až budeme dělat cestu ke Spikes. Jo, pro kytky na barvivo. Tak si když tak skrýmni vysouřadnice nebo mám. Tak. OK. Ale ještě tak jsou i na videu, takže... Jo. Tak, já tady udělám takhle další ohradu. Zkusím se ty zvířata trošku roztrkat. No co tak jdu, tak mě tady převažují fialový a červený kytky teda. Co tak pozoruju. Jo, tady potom... Jo, aha, já nic nemám, no dobrý. Tak. A co jsi chtěl? No já jsem chtěl říct, že sem dám... Ops, a pojďte zpátky. Chtěl říct, že sem dám torču, ale já žádnou nemám. Jo. No, tak jsem to tady lehoučce rozdělil. Já jenom budu 4 minuty AFK, hned jsem tu. A to co budeš, ne? Jo, jenom dobře. 4. Tak, takže... No, Flower Forest vypadá to, že pomaličku končí. Bude docela velký. No, tady už je Birch Forest. Ale jo, docela dost velký, kámo. OK. Tady se možná dáme, ne, a půtáme nahoru, se trošku vrátím, půtáme nahoru, tam se dám screen. To byl asi náhleďák. Máme čas, máme točeno to 17 minut a už jsem na X-ku 3-2, takže to je v pohodě. Já chci vyjít sem nahoru, dát si tady screen. Tady to tam je docela, to je hodně pěkný, kámo. 1. F2, tak a tohle byla miniatura videa. Pokud nenajdu samozřejmě něco lepšího. Nějaký lepší screen, tak tohle byla miniatura. Ale vodopád. Krásně teče až do té řeky, ukáž. No, to je krása, kámo, tady je pěkné. To je jezírko, wow, tady to je hezký. To je hezký. To je hodně hezký. Když tak jsou souřadnice ve videu, takže... No, tady je moře. Tam je hora nějaká vzadu. Tam se to mohl obejít, no to už je jedno. No, 3500, xko. Ještě 6. Ještě 6 a potom ještě 2 na to zetko, no. 1,5. Kolik okay, přesně? Jsem tady. Dobře. Mluvám se. V pohodě. To se mě docela pěkný pohled do kraje. Jsem si tam udělal skin a možná tam jako náhleďák. Jestliže tak klidně to můžu poslat, až dotočíme. OK. Ale tak zatím jsem rozdělil, teda separoval jsem částečně slepice. Připletli se mi tam ještě 2 ovce, tak to potom ještě rozstřídím víc. Je trošku odstrčím. Tak, ještě to teď. Jo, dobrý, mám jeden Wii. Tady ještě něco, já potom bych možná, jestli to stihnu, tak bych chtěl ještě nám tady udělat, aby když budeme chodit do Nedru, tak tady jsem udělal takovou 2x2 cestu, takže bych tady udělal takovej můstek tamhle právě k tomu našemu vchodu. Tak pokud to stihnu, tak bych to udělal. Mohlo vypadat docela pěkně. Dobře. A máš už nějaký nápad, jak by to mohlo vypadat? Nějaký design? No, jakoby kamenej a padni slepice. Mazej. Tak jo. Nechceš. Tak jdeš domů. Tak tvá. Já nejsem jistý, mám vůbec nějaký kámen? Kde? No doma. Jo, to máme. Oh. Myslím, že nějaký stack tu bude, alespoň. Stack nebo 2 cobblestoneu. Okej.
Tady je jeden. No, dva, tři. Už mám další. No, já chci udělat takovou cobblestone až stonebrickovou kombinaci. Jo. Že se tady ještě tak přepálím právě toho. Pustím se do té stavby. Tam se tady pár schodů. Jo. Jinak už mám 16 kůží a jsem na To x4000. je hodně dobrý. Protože... Takže ještě 5000 na xko. A dvojku na setko. No, jakých 7000 bloků to jde. Z těch 11 000, co jsem měl za začátku. Za chvilku budu v půlce. Máme otočit 21 minut, takže to tak akorát vyjde. Asi jo. Aj, se bude blbě stane. Tak se potřebuji udělat slabíky. Bych to udělal tak, jak chci, ale potřebuji mezi tím přepít teda nějaký ten kámen. Jak někdo nám psal, teďka tak trošku odbočím, že do komentářů, myslím, že to byl ten díl... Ne, ten, jak jsme byli prozkoumávat tu pevnost, ale ten předtím. No. Že, máme že se hrozně dobře posloucháme a že máme příjemný hlas. Takový. Psala nějaká dívčita, že prej survival ji hrozně baví, i když to už teďka naletí a... Když trošku připojáme Minecraft ostrovsky tím, jak máme dva pohledy a hrajeme klasiku na Mine pohodu. co? Minecraft ostrovsky, znáš? No to byli youtubeři, kteří točili taky Minecraft multiplayer 2012, 13, 14. Bohužel už nenatáčej. Když taky potom pošlu link na ten jejich kanál. A měli to celá Tak jo. srandovní videa. Mě to bavilo. Má To je nějakých dobře. možná 30, 40 tisíc odběratelů. Já jsem Měli byl peníze, odběratel jo. číslo 21, když začínali. Slušný. Já. Taky koukám takhle na některý youtubery, který už fakt působí jako hodně dlouho. Koho třeba? Třeba Vedry, kterýho jsem sledoval, když měl nějakých, to tenkrát tady vlastně vůbec nikdo nebyl. A on měl nějakých třeba, nevím, mohl mít nějakých 600, 700. A prostě točil nějaký ty první jeho Minecrafty, takový ty... On točil takový to Complete the Monument. Ale ještě točil něco prostě na nějakým jako takový tropický mod to byl, ale a Tropicraft to nebyl, no, ale a nevzpomenu si. No, to je jedno. Ale prostě byla to strašná sranda. Tak to asi pamatuju ještě klasika Minecrafták, No Gonky. jasně. Minecraft to byl. Gonky byl vlastně jeden... Byl Gonky vlastně... ne, jo, Gonky taky. To byl První kamarád počátek. Vedryho. No. Byl vlastně první počátek, že vlastně jako přinesl ty automatické farmy Redstone a do češtiny. Do té doby to skoro nikdo nedělal, on to vlastně vysvětlil jako první v češtině. Ten už taky potom nějak přestal. No, teďka občas ještě nějaký video má nebo stream. To už ani, to ani nevím, že ještě Jako to měl už... několikrát pauzu, takže... Jo. Tak úspěšně vraždím každou krávu, kterou potkám. Už mám 22 kůží. Chudáci. Chtěl z kůže, budeš je mít? Přich mám 22. Tak, nevychází tady to, co stavím, to pak asi ještě předělám. Tady jsou další koně, černý koně.
Tak jo. Bude se moci ještě za chvilku vyspat, zase zapadá slunce. O, Ještě takhle. jednou. Jestli se budeš Ještě moci jednou. ještě za chvilku vyspat, že zapadá Jo, slunce. určitě, určitě. Tak jo. Přejdeme tady tu řeku a vidíme. No, tak jestli už tak půjdeš, už to jde. Jo. Díky. Tak, ležím. Dobře. Okay. A pokračuju dál. No, X-ko 5000. Já pokračuju tady ve stavění. Jo. Jeden, dva, tři, čtyři, Teďka toho pět. mostu nebo? Ano. Bude to teda jakoby most s pěšinou 2 na 2, dva bloky široké. Okay. Bude ta pěšina a ten most celkově bude mít 4 bloky. Počkej, jak jako píše, jako když okopeš ten blok lopatou, nebo? Jakože bude to místo na chození, budou 4 bloky a vedle toho budou jakoby římsa bloková. Ne. Jo. Okay. To je zní špatně. Docela těším, až to uvidím. Myslíš, že to dneska stihneš? Myslím, že takovej hrubě určitě, jo. A jemně? Jemně možná příště. Jakoby tam už potom maximálně by bylo na dodělání a totiž... Oh, já jsem to netrefil. Ojojojojoj. To je špatné, to je špatné. Tak ten Já tečka jsem znova. to myslel oblouk. Tak ten tečka znova, no. Shit. Planiny mě Okay. říkají, že nenatrefím ani na jednu vesnici. Za nějakých 9 000 bloků. No to ne, 5000. A no, už stejně vlastně vesnici máme, že to je jedno, ale budu Máme pocit. tu písečnou. No. Tady jsou další krávy. Ale oni fakt ty kameny plavou. Nebo plavou, tak jako ani se nepotápí, ale ani neplavou na hladině, no. Plavou tak lehce pod. Jo. Tak jsme se minule bavili o tom, že vlastně třeba kameny by mohly klesat. No. Tak teď už úplně neplavou nahoře, ale ani se nepotopí na dno, což je takovej docela dobrý Kompromis. mezistav, no. Že úplně se pro všechno nemusíš potápět na Jasně, dno. no. Takže to bylo fakt annoying, když ti něco upadlo a teď si musel líst pro to až Bůh ví kam. Právě. Třeba loď, když se ti rozbila. Asi. Už naštěstí není. Teď už zavedli, že třeba plave, takže. A viděl jsem mod do Minecraftu, Ano. který vlastně bylo něco podobného, akorát, že když si hodil do lávy nehořají věci, jako třeba kameny, že ty tam taky plavaly. Právě, že ti prostě neskořelá, že ti plavaly, že prostě skořelo jenom to, co hoří v reálu, takže dřevo, vlna, To je takový dobrý. prostě. A třeba, když by ti tam spadly diamanty, tak ti neskořely. Nebo nástroje. To by hodně mrzelo, kdyby mi spadly diamanty do lávy. Nebo nástroje, že ti neskořely. A právě ten mod taky dělal to, že ti ve vodě všechno plavalo směrem nahoru. Docela zajímavý mod.
Tak to zní Bohužel dobře. vývoj skončil asi na 1.64 nebo ještě v Aha. starších verzích. To taky smutné. No taková malá blbůstka, nic moc velkého, ale no, v některých případech je užitečný. Tak já mám savanu. Užitečný a takový jako příjemný, že to No. ještě trošku prostě přiblížilo, že prostě člověku ten Minecrafta takový pocit pomalu reálného světa, kdy si můžeš udělat, co chceš. Jasně, Tohle no. to ještě. Když zrovna to s tou lávou, no, nevím. Na realičnosti. Přece my se můžeme, No nebo jsou jasně, že. rozstavený kameny, tak jako, že by to nezničilo kámen. No, je trochu jedna. Ale nic moc zajímavého ní není. Tak já jdu dál. Wow, dvojitá trhlina. Ona je dvojitá. Nebo dokonce trojitá? Wow, ona je fakt trojitá. Jakože jsou tři trhliny spojený do jedné. Jo. Jedna, pak jde druhá napříč křížem a třetí jde v podstatě souběžně s tou první, akorát, že je asi ještě o 30 bloků hlubší. Došli. To by mohlo být docela zajímavé, to si možná vyskrýnu souřadnice. OK. Takže. Tak. Aj. Co to je? Aha, strom. Má takovou divnou barvu. Jen fakt neřekne, že já trefím ani na jednu vesnici, ty jo. Taky unlock za takových bloků projitých. No, třeba nějaký potom najdu, až se pám na mapu, co jsem všechno vygeneroval, tak třeba uvidím Jo, nějaký na no. straně. Příští Tak díl se třeba bude moc ukázat portem na souřadnice. Jak? Ale, vesnice. Noise. Savana vesnice, že oranžová. Jakoby, jo, to má pěkný kopci. Prostě baráky v kopci jsou. A záhonek je nahoře na kopci, OK. Mají kovárnu, chlapci? Oh. Aj. Tak tady to je dobře buglí teda. Tady prostě chybí půlka záhonku. Slušný. A teď ti udělám screen. Tak. A dáme jsou knížky, ty vezmu. To Ty beru. rozhodně. Ty se hodí. Já vím, že bych se musel do také dveří. Dveře prostě s půlky v zemi. Stává se. A aspoň jsou safe proti zombíkům. Jo no. Tak jo, mají kovárnu chlapci, zapát nahoru. Prostě tady je taková polozemnice barák, prostě v půlce v hoře. Interesting. Ale mají kovárnu, nahoře na kopci. Ty krásu, to je ta docela velká vesnice, dvě knihovny. Kovárna, kostel. To je docela velká vesnice to bylo. To se mi líbí. Šup. Jo, jo, jo. Takže nazbíral jsem 42 knížek. Plus mám 33 kůží. A v kovárně mají 3 obsidiany, 6 železa, ingotů, 1 železní bodky, 1 železná helma. Wow, ice bucket challenge. No, za ten obsidian. Aha. A všechny plodiny, nebo nám něco chybí? No. Já myslím, že máme. Máme mrkve? Máme mrkve, máme brambory, máme ty hír, jak se tomu říká, řetkve. No. A nic jiného snad není, ne? A obilí, no, to máme. Obilí to máme, no. Jo, jediný tak zvířata, co nemáme, jsou králíci. No. Ty jsem ještě dneska nepotkal. Já jsem je ani nepotkal snad minule. No. Nebo možná, jestli jsem jen... Možná jsem je lovil... Jo, já jsem je vlastně lovil, když jsem byl se projet na tom koni. Ale ne, žádný, ulovil jsem snad jednoho, protože jsou hrozně rychlí. To znám. I v real life jsou hrozně rychlí. Když si chytí toho svýho a chytí, dá ho do přepravky, no. To je konec. Tři na to musí vždycky být.
udělat tak maximálně to, co máš. A stranded, ne, to není stranded. Life is strange možná. Jak tam můžeš udělat právě ty ne klece na králíky, ale jakoby pasti na ně. Jo. Já už mám ta exko 7000. Ta vesnice byla na nějakých 6,5. Dobrá. Takže... Za chvilku se zase vyspíme, ne? A mám puštěný shader, tak ať je něco vidět potom na těch videích. Nevím, jestli si to všiml, ale YouTube hrozně stmavuje videa. To jsem si teda nikdy nevšiml, že by jako Není to nic stmavoval razantního, video. ale Ještě nemůžu, ještě nemůžu. je to vidět. Že Zas. oni přidali to, že nemůžeš spát během, no, během Západy. bouřky. Můžeš spát během bouřky. Tam napsalo, že nemůžu spát. Nebo nevím. A proč během bouřky? To nevím. Tak jo, tak spíš. Jo, počkej. Jo. Já už ležím. Op. A už taky ležím. Dobře. Už to mám 2000 bloků po tom X-ku. A pak ještě 2000 po Z-ku a jsem tam. Samozřejmě jsme se vydali na druhou stranu, jenom zpátky. To bylo nepříjemné. To by bylo hodně nepříjemné, kdybys to pak zjistil třeba za 1000 bloků úplně. Teď už jsem se posunul fakt hodně a najednou, oh shit, já jsem šel špatně. Oh. Tak jo. A naštěstí jsem si toho všiml asi po třech blocích, takže bylo v pohodě. Když je safe. Jo. Šup. No. Máš Mám, nějaký jsem se plán, o co tom dělat v pra... příštím díle? Zatím jsem o tom nepřemýšlel, no. Jste budeme mít hotovou tady knihovničku. Můžeme udělat nějaký třeba první lektvary, teoreticky třeba přes noc nějaký fighty s příšerama. Třeba pomalu začít hledat Stronghold, jakože Už? no, když ho najdeme, tak to aspoň třeba osvětlíme, ale pak bude Osvětlíme. prostě muset být ještě nějaká příprava, prostě aby jsme měli diabrnění a nějaký aspoň. Farmy. Cože? Farmy ne. No jako na exp myslíš, nebo? No nejenom na XP, ale i na jídlo třeba. No tak na jídlo tady máme. Dobře, tak já to třeba automaticky trošku. Nebo to nechceš? Nevím, to mi nepřijde úplně extra důležitý, já jsem většinou jako na to jídlo, tak abys měl mrkve a takový, tak to tady prostě párkrát sekneš. Tak uvidíme ještě. Já nevím, jak chceš dovolit tady tu sérii. Tak ji chceš dlouho, protože teďka máme, dejme tomu, nějaký možná 7. 8. díl už. Tak jak ji chceš zhruba dlouho? No tak to minimálně, tak to příští díl ještě minimálně, určitě za draka nebudem zabíjet, minimálně ještě tak aspoň to budou tak 3 díly, 4 spíš, 5. Než pojďme na draka. Ano. Okay. Protože toho prostě zkoušet bez equipu, prostě full diamantový brnění Enchantovaný. na enchantování, aspoň na nějaký prostě základní protection nebo něco takového, to prostě nemá cenu. Jasně, no. Nemá, no. Kam já jsem v oceánu? A nenašel jsem na něj jeden vrak.
A když jsem hrál v singlu, tak se tam měl nějaký cop 200 bloků od To já sebe. jsem si našel, teda udělal úplně nový svět, vlastně u 1.13. No. A okamžitě jsem našel vrak. Právě. Já už tady jdu asi teďka 400 bloků po moři a nic. Deep Cold Ocean. Zajímá mě, proč je cold, když tady mám do sebe klasické les, nic studeného, ale to je jedno. No je fakt, já bych celá chtěl zkusit najít ten poklad tady v té sérii, že bychom to zkusili, co ty na to? Udělat si Jakoby někdy ten výpravu po moři a pirátský. no takový ty truhly, jak jsou zakopaný. Takovaný. Tady víš, hodně 13. Já jsem Tady tam byl ten vrak. akorát našel jakoby ty, co oni mají jako na palubě. To jo, v těch vracích, jenomže v těch vracích je taky ještě mapa, What? která tě dovede k zakopaný čestce. A k ní jsou docela dobré věci. Je tohle Vůbec to nevím. vrak? Ale je to vrak, našel jsem. Akorát, že jsem asi Výborně. utopil. Tak přes prčky. To už bohužel nefunguje. Funguje? Jo, ale nedegeneruje se ti to automaticky, to se ti ta troška No, dá zvětší. ti to jednu aspoň. A jako bych si nějaký točku musel mít. Je pravda. Já mě se to vlastně Ok, jdu tam. Teď bych to měl dát. dalo. V tom našem minulém díle, jak jsme, nebo v tom díle, kdy jsme prozkoumávali ty. Mám tu mapu. Výborně. Akorát se teďka vážně utopím. Ne, dobrý, neutopím. Jsme prozkoumávali jakoby ty Fuh. podzemí. No. A tam jsem právě takhle už byl jako, že umřu a říkám si sakra, tyjo, tak co teď, tak to udělám přes tohle. A teď najednou jsem prostě stak torčů a měl jsem tři Nic. bubliny a říkám si what? A prostě stak torčů mi plaval pěkně nad hlavou někam na povrch a já, paráda. A mám po staku torčí. Tak jo, tak mám tu mapu k tomu pokladu, který schválně zkusím použít. Teoreticky by to mohlo být někde blízko, to by se mohlo jít cestou. Teď mám mikro x8 a půl tisíce. Tak jo. Je ta mapa tady. A kukaš. Kam já jsem relativně blízko. Když si jednu resource pack. Že tedy nejstarší verzi. No, Hapl mám na 1.12. Tak to pořádně viděl, tak já jsem v podstatě kousíček od toho, možná tam nějaký tady z těch ostrovů. Počkat. Tady je tohleto. A zkusíme tady tím směrem. Není Já to ti plus minus tím směrem, kam potřebuju, asi takže. v mý situaci, kde jsem, tak ti nemůžu pomoct. Protože já nemám ani tu minimapu. To je jedno. Jo, hele, tady se to načítá, či já ještě teďka pojedu tady doprava. Že to byl tady ten ostrov? Ne, to bude tam někde tam. To bude tam u toho ostrova. Jop, počkat, cože? Kam uděláš si ze mě srandu? Našel jsi? Jo, ale to je asi 30 bloků hluboko pod vodou. To je vykopu. Počkej, a tam je jako, tam je nějaký, Tam je truhla s pokladem. no a Počkej, že by ona je to bylo prostě někde. vidět z povrchu, nebo tam je nějaký Ne, to černý musí blok? vykopat nejdřív bloky, které jsou okolo ní. Okej, prostě. Já bych to dělal tak, že se tady udělám asi vzduchovou kapsu. Teda než Je se tak. utopím. Dělat si tam takový ten A zvon. vypnu si shadery, abych něco viděl. Když je hledání pokladu. No se tady prd vidím. Ale už mám aspoň vzduchovou kapsu, takže už aspoň musím plavat na povrch. To je výhoda. No i když vlastně se teď vlastně na to plavání nahoru je trošku rychlejší, jak máš to plavání celkově udělané nově. Mně se líbí, jak ten klip vždycky vystřelí nahoru. Kdo? Gravel, to tady kopu. Jo. Že je gravelový
To dno. Že to je hrozně rychlý ty bubliny. Jo, A no. já jsem bez těch torčí ztracený. Umřeš nebo ne? Já umřu, ale nic nevidím. Je takhle. Tam udělej tu kapslu. A To máme. dechání. Teďka máme možná Umřeš. trošku. Já ten poklad spíš tady na tom bloku. Ty prostě přímo dolů teďka. No to tady můžu rozkopat půlku hory. Než to najdu. A kov. Je hrozně rychlý tohleto, já to kašlu. Mám když tak mapu a... To je jako, jak ti dochází vzduch. Jo. Kašlu na to. Dobré. Ukážu si souřadnice, jdu dál. Zapnu shadery. Však se sem někdy vrátím, až budu mít trošku lepší vybavení. S takovou tou helmou, aby jsem si pod vodou. To Myslím, že se to nějaký jmenuje... enchant, ne, No, myslím. myslím, že se to jmenuje Respiration nebo tak nějak. Takový. Source pack zapnu zpátky. Říkám, mapu mám. Víš, já se sem někdy vrátím. Mapa je, souřadnice mám, kde by to zhruba mohlo být, jedu dál. Nebudu tím teďka ztrácet čas. Přesně. Protože není čas ztrácet čas. Přesně. Takže to máme. 9063 a 8900 to bude za chvilku. Už to máš pomalu, A pak ještě pomalu na 2000 dohled. bloků. No pak ještě 2000 bloků. Pozadku. A to už bude rychlovka, to mám 10 minut hotový. A 9060, to možná padu tady na tu pevninu a půjdu po pevnině? Ne. Nepůjdu, že to je jenom ostrov. Ale možná se tam vyspím. Můžeš slyšet taky tu spát? Jo. Díky. Oh shit, já se tam mám hrozně Aha, málo you can only koblu. sleep at Chceš night and tam? during thunderstorms. Jo, už ležím. Taky nedotýkám se s tou bouřkou. Hodím tady nějaký bloky, dobrý. Tak. Takže jsem nechal tu loď, jo tam. Už budu mít pomalu dostavený ten most. Tak vidíš. Takže jsem to nakonec stihnul a potom se možná ještě rychle pustím ještě trošku do rozdělení těch zvířat, protože já jsem od toho pak odběh. Nechtěl ještě víc rozšoupat, že vlastně jsou teď slepice částečně samostatně, jakoby samostatně. A jo. Jo, dobrý. Slepice jsou samostatně a prasata jsou samostatně. Teda ne, slepice a ovce. Takhle trošku jsou samostatně. Teď jsem tady zabil 3 krávy a ani z jedné nepadla ani jedna kůže. A jo, tady to vypadá, že už je pevnina, takže se blížíme. Dobrý, bych se asi posral, abych zjistil, že jsem jel na druhou stranu. Když jsem místo dokladného X-ka měl jít do záporného, to by mě asi jeblo. Jít 9000 bloků zbytečně. No, tak aspoň jsme objevili svět, no. To ono. A dobrý, Ale tam. naštvalo by to. A dobrý, už mám nějakých kolik? 2143 a mám 718, takže už mám nějakých něco málo přes 1000 bloků a jsem tam, nebo už to možná i vidím. Je to ono? Ne. Lidi, tohle je další novinka od 1.13. Ledovec. Ledovec. No, ledovec. Víš, co to je? To je taky z toho ledu, co narastá, jenomže není ho tam tolik. Ale tam je nový blok v tom ledovci. Led, který tě úplně mrtě nabustuje. A úplně mrtě, tak čtyřikrát víc než klasický led. No jistě, jsem skrýnul Hustý. souřadnice.
Tenhle se tady, ten se možná někdy vrátíme pro ten let. Ale já jdu teďka do toho biomu, když už jsem tady. A to je dobré znamení, protože se generuje u zimních biomů, ty ledovce, takže to je dobré znamení. Deep Frozen Ocean. A hlavně, že zamrzlé není. OK. Tak dobrý, dáme, už vidím pevninu. Ale našel jsem vraka docela slušně. Uhladili skoro. Vrak lodi, no. Další pokla. Stěžně koukaj nahoru. A do hladinu. Kdybych měl nějaký torče, tak to ještě osvítím, ale já žádný torče nemám. Tak můžu si to dělat, ne? Teoreticky. Jop, hej ten kámo, to je docela velký vrak tohleto. Ježiš, to je tady ta hlína zase, tyjo, to by tady někdo naskal, ne? What? What the fuck? To jsme si neujednali tohleto. A moje topení taky, ne? Topení. Jo, zase jsme se začal topit. Že tady musíme rozkopávat nějakou zatracenou hlínu. What? Tady má být druhý, kde to je? Co to je, ty vole? To je prostě v místnosti, kde má být druhá hlína. Ken. Já se topím, fuck off. Hámo, to je takhle celý buglý. What? Takže se tam prostě nedogenerovala čestka. No a tam někde bude, jenom, že já prostě jak nemám tu... Dnešní titulek nevím, Minecraft mě skemnul. Oni ten spodek je plný glídy. To si mě děláte srandu. To je fakt nějaká hodně bugnutá. Hodně bugnutá, hoď tohleto. Teď jestli mě budou lidi šejmovat za to, že jsem vytáhnul kameny a uhel, teda kameny z pecí a zrovna tam byl úplně roztopený plamen na maximum. Zrovna se totiž načetlo nový uhlí a já jsem to nestihl vytáhnout dost brzo. To je jedno, to je jedno. Bude šejm na ně. What, lidi, vidíte to? Co to je zase tohleto? A ta je ta druhá, už jsem ji konečně našel. O, ale je v ní stejně hovno. Jo, tu truhlu v lodi nebo? Jo, tu truhlu v lodi. Jo. Je tam mrkev, mobily, papíry, no co tam ještě? Jo, a brambory, no. A rotofleš. To bylo extrémně warf. No to teda, tyjo, tady rozkopu půlku. No děti, je plný hlíny a je v tom hovno. No nic kašlo na to, tohle byl hodně divný vrak teda lidi. Hodně divný vrak, kolik to nám ty hlíny nakopal. Skoro tak. A to jsou neskopání vše. Já říkám prostě všechno v té hodě je plný hlíny, what the fuck. Bo nějaký divně vygenerovaný teda. No nic ale o těch spikes, už je to jenom 900 bloků. No tam jsou ruiny. Podvodí. Ruiny? Jo, aha. Podvodí ruiny, které koukají nahoru, nad vodu. Asi je sucho. Asi už i v Minecraftu se to projevuje. No. Tak co, bude tady něco? Hele, tady je 300. Mám další mapu k pokladu. Emerald. Chceš kamenou sakeru? Asi není potřeba. Kaš? No, to je taky relativně blízko, a to vypadá, že je napevně je ta truhla, takže by se mohla vykopat docela lehce. A jenom si asi vypnu... Suspect. A ty jsi hledat tu truhlu? Jop. My tady pár říkám, že je napevně. Kde mám loď? Tady je loď. Šup. To bude někde možná tamhle v tom ledovci. Kam poklad v ledovci? Ne, to nebude v ledovci, to bude někde jinde. Kde by to mohlo být? Nebude tady v tom ledovci, to bude někde jinde. A já to najdu, snad. Takhle možná doprava? Hat, kdyby to bude tady? Ne.
takový ostrůvek? Ne. Tak se ještě. Kuděl, kde mám loď? Je tady. What the fuck? Takže to bylo tam na druhou stranu. Hej, zkusíme to tady trošku prorazit, tak už to jenom 900 bloků, takže to už tak má rychlovka potom. Je možný, že by to byl tenhle ten ostrov, nebo až tamhle ten vzadu, já nevím. Tak se ukažte slepice. To pak furt je přesouváš? Hej, to bude, vidíte, tohle tady ten ostrov. Našel jsem to. Tak dobrý, našel jsem ten ostrov, teďka ještě si jen najdu tu trůhu. Tady žijí kůře venku. To bude někde tady. Tady jdeme kopat. Snad mě vydrží lopata, ty spíš tam mohli dát lopatu místo sekery do té lodě. To je hodně subjektivní. Třeba někomu by se v tu chvíli víc hodila. No už je pravda lopata. Jo. Kdo by to chtěl rovnou rozebrat, ten vrak? On je z plenku, ne? On není. A ze dřeva. Surovýho. Píše to, jak se dlouho kope. Mám to. Ši, to je taková blbost. No, dobrý, máme druhou trhu pokladu, vím, kde to je, kašlo na to. Do těch spikes, ať to už konečně najdu. Šup. Jdem tam. Víme, kde to je, mám souřadnice. No to nemám, tyjo, teďka to kopat. Ups. Spojená řadí. Jsi tady vyměnil flint and steel. A já jsem ho jenom vyhodil z inventáře. Myslel, že jsem, protože já jsem měl u sebe úplně novej. No. A hodil jsem ho do bedny s tím, že... Ale iglu. Oh shit. Našel jsem iglu. Tak jdeme se ještě lidi pojít do iglu v rychlosti. A pak už se to konečně objevíme. Nebude se chtít zase vyspat? Jo, můžu, možná. A jsem to tady trošku vyčistil. OK. Takže když budeš připravený, tak řekni. Už můžu, už můžu. Yep. Tak já už taky spím. Díky. Jdeme se taknout do toho. Tak co? No, tady je postav. Vypadá to, že tu žádný sklepní prostory nejsou. Vůbec nic není. Koberce nepotřebuju. Jdu pryč. OK, takže v iglu nic nebylo. Ale našel jsem polárního medvěda. Mám medvěda. Chce vůbec nějak ochočit, nebo prostě? No. A můžeš zkusit praště ještě naštve. To úplně nevím, jestli chceš. Tak on to tak těžký na zabití není. Je to něco jako skeleton. Ale nestřílí na dálku. No ne, no. Takže lehčí než skeleton. Ale zase dává jen víc damage. To je pravda. Vy skeleton. Nic. 1600. Zetko, takže tady to počítám někde tady za těma planinama, že by to možná už mohlo být. A říkám možná, protože taky možná, že jsou úplně někde jinde. Kouře asi se ztratilo. Co se ti ztratilo? Kouře.
Nebo je by dostal nový. No, mě to je jedno, já jsem házel zpátky vejce do ohrady No. a ono prostě vyletělo ven, že prostě nebylo v té ohradě, ale bylo před ní. Tak mu říkám, budeš tady teda žít osamoceně místo vevnitř s ním a prostě teď koukám a ono tady vůbec nikde není. A dostalo se třeba zase nějak dovnitř? Nevím, tady je jedno kuře právě, teda jedna slepice tady vyrostla. To je malá, nejo. Aha, tak ono asi tady skočilo zpátky do ohrady ovcím. Zajímavé. Pak ho zkus vyvístaň, třeba to půjde. Kašlu na Dobře, něj, já nechám jsem ho jí tebe tam. měl poslechnout. No to bych zase za mnou lezly ty Aha, já mám dva. slepice, co jsou vedle. What? Toho radši zabiju a nebo ho tam nechám prostě a bude žít mezi jiným druhem. Je to 2100, jsem si říkal. Jsem si říkal, že jsem na X-ku 2000 a nic. Ale už to mám ten biom. Už jsem ho našel. Jsou. Něco nám natěž. Nějaký ty Tam vidíš, že na to letíky. potřebuji si ktač. Aha. Co tam dá těžit? Aspoň nějaký sníh uděláme si tady našeho bobíka. To bohužel taky nemůžu, protože mi proskla lopata. Aha. Tak si nějaký dřevo a Tak udělej lopatu. si skrýnu souřadnice a... Potřebujeme vlastního boba tady strážního u domu. Já mu tady udělám Au. ohrádku a on tady bude stát navždy. Je, ty seš ale chudák, ty mě nedáváš damage, viď? A Kdo? umřeš. A medvěda jsem omylem praštil. Aha. Omylem v uvozovkách, aspoň mám rybu. Chceš rybu? Rafiš. Já moc ryby nemusím. Chceš rafiš? A říkám, že to nemenuje rafiš, ale to budu asi furt říkat rafiš. A co to jmenuje jak? Rafkot. No nic, já mám screenu ty souřadnice. Mám zase pomalečku portnu k tobě, ne? Máme hodinu a 2 minuty na točení. Jo. Tady uložím nějaký věci. What the fuck? Co to se děje? Je to Gorona. Proč nemůžu napsat to jméno? Že? Ty je... Ne. Ne, Jaký máš nick? já tady mám tohle. Je to, že funguje tabulátor, u mě to fungovalo, jo, díky. GTA, neříkej, to musím celý psát zase. 125. 125. Jep, jsem tu. Helia. Tak jo, nějaká volná truhla, ale tady. Takže tohle, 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 tohle. Vrátím si sem postel, což já teď už je rovnou. Tak jo, tak jo, tak jo. Tady je máš, já jdu pít jídlo. Tady dáme Oho. stack. Tady dáme těch 7. A dáme sem ještě... Tak Doufám, to že bude se ti to líbí. hodně knížek. No jsem rád. Co něco Hodíš hodit. po mně Ale ještě knížky se můžu hodit. hodíš po mně nějaký dřevo. Určitě, kolik chceš? Tam Staka v půl jedný. nebo... To bude stačit? Šup, Jo. šup, klidně ti dám ještě i tohle šup. Aspoň si tam uvolní místo. Dáme se obsidian. Se můžu klidně železo, emerald. Už máme 5 emeraldů. Výborně. Já udělám tady tohle, protože se mi to nechce. Já už jdeme staknu tu loď, navíc tak si vezmu jeden shuriken, ten jdu zasadit a... Oh, máme 11, 11. Jestli chceš tady ještě 42 knížek někde, jsem dal. Už je 42 No z těch knížek. vesniček, z těch, ty A vesnice. Vidím, to že jo jo. tady, 43 těch máme, jestli chceš. Vítej. Tak jsou Nedají zkus, se ale... použít ještě na něco jiného, abych nevypotřeboval všechny a No,
Okrona kdy hoří. Jo. Dáváme jídlo. Jo, tady. Potřebuju. Jo, by tady ještě tak ještě místo je, tady vezmu ten lapis. Oh. A stačí vás sem. 15 knihoven. Vidíš. To Hell už mělo yeah. stačit, ne? Oh yeah. Právě tady nějaká oh. tma. No, díky. Tak. Tak co, dá ti to ten 30. level? Jakáž? Jakoby nemusíš si to tam teď enchantovat. Jo, yep, dá. Jestli chceš, tak klidně můžeme zkusit enchantovat já krumpáč. Ne, já bych to nechal na potom, třeba na příště. Že bych ti ukázal ještě ten. No tady máme jeden, tak já ho zkusím. Co se stane? Přejmě, že víš, tak velmi diamantový krumpáč a nic. No. No nic, vezmu si tři lapis, já to jdu zkusit ještě ke konci dílu enchant. Tak kdyby to vyšlo tak, aby tam byl nějaký fortune. Je tu efficiency, mě svítí, efficiency 3. Slyšel jsem, že když prý vyměním nástroj, že to tam hodí jiný enchant. Takže já zkusím meč a zkusím to dát zpátky. Ne, počkat, tak většinou já to zkusím tam bývali, většinou tam byly třeba na 30. levelu takový ty enchanty jako efficiency 3, unbreaking 3 a fortune. A nevím, no, jak dobra. Je to teď. Jak teď to je tady teď? Svítí efficiency 3. Tak já ho zkusím. Se ztratím jenom 3 levely na tom. Šup. Efficiency 3, Unbreaking 3. Dobrý krumpáč, no máme nakopání již tak. Nějakých větších místností. Kam strčím dámo třeba sem. Máme krumpáč nakopání místnosti, jestli se chceš tady podívat nahoru. A bylo to teda na těch 30 levelů? Jo, bylo to teda 30, ale knihovny. Sebralo mi to 3 levely. Jenom? Tak o to jedna z místo změně, takže aha. On tam sice píšel 30, ale se radí to akrát 3. Tady mám teďka 27. Chce podívat na ten, jak se ti bude líbit. Vidíš, já si tam ještě udělám tu lopatu a hnedka jdu. A jestli je zajímavý, že tak lopata, která mě vraská, byla kamená ještě ze začátku, co jsem měl. Ne. Kámo, to vypadá dobře, co se stalo? Tady byl squid, on vylez nahoru, tak jsem ho ušetřil trápení. Jeho problém, nemám vyblbej. Hej kámo, to vypadá dobře. Wow, to se ti povedlo. Hej, ten mostík vypadá hodně pěkně. Hodně pěkný. A ten design kolem toho. To je taky pěkná. Tady si vezmu motičku a skopnu tady ty dva, co jste si ho mém pošlapal. Ne, oni tam to není pošlapaný, já nevím, oni tam prostě tady tenhle tam ani předtím nebyl. Ten úplně rohovej a tenhle vymizel, já nevím, jestli to je tím, že jsem tady zablokoval. Tady jsem, je to možná tím, že tady jsem zablokoval vodu, ale tady by měla být voda normálně pod tím, jak jsem, no právě. Jak jsem říkal, nevím. To možná právě. Potom, no možná vidí, časem. Se. Ale vlastně žádní tady ty jsou jakoby hydratovaný. Tyhle ty zadní? No, to je prostě poslední řádek, že je takový, že je prostě světlejší, když se podíváš. Ale funguje. Funguje no, že nevím, jestli tam to nevyskočí, časem i to. Já si myslím, že časově nic. Možná tam bude to maximálně tak pomalej co růst, ale to je asi jedno. OK, tak to ukončíme, vyspíme se a ukončíme. Jo. Tak já ještě tak už ležím. Jak máš ještě tak ještě ten krupáč, jestli chceš podívat. Že? Ten krupáč, jestli chceš ještě tak podívat. No, tak. Jsi to říkal, že to je Unbreaking 3, Efficiency 3. No, asi se chceš podívat tady. F3. Jo, tady jsem to potom ještě trošku vyčistil, tady počkej. Ty poslední. Kde? Tady ty poslední stromy, co tady byly, tak já jsem je skopal. A kde seš? Jo, tady seš, a? Jo, ty a nechal jsem tady jenom tenhle ten jasně, no. Majestátní osamocený. OK, tak jo, tak. A ukáž ty zvířata ještě. Jo. Aha. Tady jsou právě ovce, slepice, ale vejce. Tady už jsem udělal teda průchod. Průchod je tady mezi ovcema a slepicema, tady je vchod. Tady je vchod. No a sem chci potom nějak strčit krávy. Tady sem strčím nějak krávy a ty ovce uvidím, jestli tady ty, co jsou vevnitř, zabiju.
Jo, ještě možná prasata, ne? Jeden výběh. No, ty tady máme dvě, takže ty pak taky Tři. vystrčím někam, no. Tři tu jsou. Tak já tak to ukončím takhle z pohledu na ten tvůj most. Co jsi dneska Tak jo, tak udělal? jo. Třeba jsem tady takhle nahoru na ten kopec, ukáž. Jo, v podstatě to vidí krásně. Jo. Můžem? Chci možná ještě takhle screenu, tak. Bylo to pěkně. Tak já jak mi to tady pro dnešek ukončíme. Děkuji vám schým tího, hlavně se vám to líbilo, bylo to dneska trošku delší díl, mám natočit hodinu 10. No, ale myslím, že to stálo za to. Já jsem našel Spikes. Dva poklady, které ještě teda nejsou objevený, ale určitě tam někde jsou. No, když ten tady postavil most, udělal trošku design kolem našeho baráčku. Úspěšný díl. Dělali jsme toho dneska fakt jako hodně, že jsem tady udělal vlastně věci u domu a Michal mezi tím našel spoustu věcí. No. Udělali jsme, potom ještě sehnal právě spoustu těch knihoven, takže to Jo. máme jednu věc vyřešenou. No. Příští díl se můžeme pustit do dalších nějakých dobrodružství. Jo, tak jo. No a zase tady někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.